Cítím všechny Elišky. Tak, ať přijdou sem. Nechybí nám ještě jedna. Už běží. Ještě chybí jedna. Takže nám to stačí takhle. A vám dám takový velmi, velmi těžký kvíz. Která z těchhle Elišek by z fleku mohla být vedoucí skauta, konkrétně skupiny, která by se jmenovala Lišky? No, tak který z vás na to přijde? Dobře si je prohlédněte, ty Elišky? Vy si je taky dobře prohlédněte? Protože až se bude hledat poklad, tak budeme logicky uvažovat. Proč se asi třeba ten oddíl skauta jmenuje Lišky? Protože jsou chytré, hbité a mají oranžový kožíšek. Ty se hlásíš? Já vím, je to tahle ta Eliška. Ano, správně, je to tahle ta Eliška, která má měděné vlásky. Veliký potlesk pro Zuzku. Tak. Eliškám poděkuju, můžete se zase jít posadit. No tak první finalistku mám, a co s vámi čtyřmi zde? Klídek, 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 o tom nerozhodujete vy. O tom nerozhodujete vy, o tom rozhoduju já. A když budete mlčet, dozvíte se, kolik dětí tady dnes s námi vystupuje na jevišti? Jaký je tvůj typ? 100? 148. 130. Máte pocit, že tady zpívalo 100 a více dětí? Ne. Tak druhá finalistka je tady, protože byla nejblíž. Dnes tady vystupuje 50 8 dětí, je